Návštěvnost slaňského akvaparku v poslední době stoupá. Mezi slaňáky ale přetrvává mýtus chladné vody. Jak to tedy je v současné době s kvalitou a především teplotou vody? Tak já doufám, že se nám za poslední rok podařilo vyvrátit mýtus studené vody v akvaparku ve Slaném. Teplota ve všech bazénech je na té nejvyšší možné hranici, co dovoluje hygiena, a i čistota vody je dneska na nejvyšší úrovni díky nově instalovaným UV lampám, kteří se starají o prvotřídní kvalitu vody v našem bazénu. Tím, že jsme zvedli teplotu v bazénech, konkrétně v dětském bazénu je vždycky teplota přes 32 stupňů, tak ty děti, rodiče se nemusí bát, že by tu děti nastydly nebo nachladly, můžou zde trávit více toho volného času. Rozšířili jsme tím i sortiment na recepci, kdy prodáváme dětské pleny a chceme, aby ty rodiny se zde cítily komfortně. Radku, a jaké další aktivity nabízíte? Takže máme pořád i v činnosti aquasorbing, probíhají zde plavání pro seniory a další, co je zajímavé pro návštěvníky, každý měsíc je vyhlášena nová soutěž, že každý návštěvník si může vyzkoušet jednu plaveckou dovednost a činnost, může za to získat zajímavou odměnu. Jakou? Odměna jsou volné vstupy do bazénu permanentky. A co sportující děti? Využívají aquapark? Sportovní oddíly, které sportují tady v areálu VSA, tak všechny jejich děti mají 50% slevu na vstupy do akvaparku. Tuto slevu bychom chtěli postupně rozšířit na všechny sportovní oddíly ve Slaném. No a co chystáte na léto? Od června, kdy se otvírá venkovní terasa, tak plánujeme otevřít nové dětské hřiště na tuto venkovní plochu, takže i návštěvníci zde budou mít komfort, budou si zde moct užívat volný čas. Takže vážení slaňáci, berte tuto reportáž jako pozvánku do tepla slánského akvaparku, kde si můžete v křišťálově čisté vodě zaplavat pro zdraví nebo dovádět se svými potomky. A v době právě začínajících jarních prázdnin je otevřeno od 9 do 22 hodin.